Krásný večer. Ahoj, krásný večer všem. Čau, čau, zdravíme vás z Prahy, s Mončou. Tak, ahojky, my vás zdravíme. Počkáme jenom momentík, než se nám někdo připojí, ať se nepovídáme sami, že? Určitě. Aha, mě to asi nepojí. Tak, nevadí, počkáme, až se nám někdo napojí. Kolik je hodin, co všichni dělají vlastně teď? Končí v práci. 19:23. Ahoj, Romane. Čauky, Romane, zdravím tě. To vždycky stihne první. Má zapnutý notifikace. Ahoj, krásný večer vám přejem. Čau, čau. Tak, my jsme se zrovna potkali s Pepou v Praze dneska. Můžeme říct, kam jdeš? Určitě. Kam jdu teď? Sobotu. Dneska je sobotu. Jo, já jdu do tmy, no. Jo, sobotu. Jo, jdu do tmy. Na týden. No, takže Pepa si jde užívat tmu na týden. Potkat se sám se sebou. Ale my jsme si právě řekli, že vás chceme pozdravit. A chceme vám dát takovou výzvu. Výzvu, ale počkáme, až vás bude trochu víc. Já si to dám. Ahoj všichni, vás zdravíme. Čau, čau, jsem do příběhu. Výzva. Teď hodně lidí vlastně budou Vánoce. A říjen všeobecně, nevím, jestli se z toho všimlo, nebo jak to máte vy, ale já jsem jako zaznamenala, že říjen je takový měsíc, byl hodně dramatický měsíc pro spoustu lidí, kde se čistily vztahy a tak jako vztahový záležitosti se prostě odehrávaly dost. Ať už jako se prohlubovali, anebo se třeba rozcházeli, tak já jsem teď, jsme se s Pepou tak jako připravovali nějaký věci, připravujeme nějaký projekt, velmi zajímavý, to ještě od teprve přijde, to ještě neprozradíme, ale právě jsme se bavili o výzvách. A jsme se rozhodli, že bychom vám chtěli předat tady tu jednu výzvu a ta bude o tom, že bude zaměřená na oceňování, na vděčnost. Spousta z vás určitě jste v Pepovém kurzu Resta 21, vděčnost, všichni víme, jak obrovskou roli, že jo, v našem životě hraje. A sami se můžeme přiznat k tomu, jak doopravdy občas se člověk dostane do toho životního kolotoče. A pak si uvědomí, že třeba možná i trošku potratil, že jo, na té cestě. Takový to, doopravdy tu vděčnost. A můžete se kolikrát třeba chytnout v tom momentě, kdy si uvědomíte, že ji až zase tak jako nevyjadřujete. Že najednou prostě úplně přepnete to myšlení a dáváte to tam někam venku a spíš jakoby schylujete na takový to neúplně třeba pozitivní a kolikrát se to člověk nestihne uvědomit a ono vás to semele. Ale prostě tak má to nějaký svůj smysl, člověk se to naučí, jde dál. Každopádně, tady ta výzva je o tom, aby doopravdy jste utužili takový to fakt jako oceňování, oceňovat a oceňovat i ty druhý lidi, nejenom to, co se vám v životě děje, ale zaměřit to teda na ty lidi, na ty vztahy. A takže výzva je o tom, že natočíte videjko. A natočíte videjko pár sekundový, jak dlouhý budete chtít, prostě půl minutky třeba. A v tom videjku pozdravíte toho člověka, kterýho vy si vybrete. Můžete udělat klidně víc videí, jakože pro víc lidí, ale pro každýho to uděláte zvlášť. A v tom videjku tomu člověku vyjádříte to, jak ho oceňujete. Co se vám na něm líbí, že oceňujete to, že třeba jste, já nevím, 20 let možná kamarádi a že vlastně dlouho už takhle fungujete a pořád i ten váš vztah je jako suprovej, nebo to může videjko být, já nevím, pro maminku, pro babičku, pro tatínka, pro kamarádku, pro partnera. A to je taková výzva. A zkuste schválně doopravdy tady to vytvořit, udělat a uvidíte, jaký z toho budete mít pocit. A jaký pocit z toho bude mít ten člověk na té druhé straně. A co bychom chtěli jako vás poprosit, tak by bylo to, abyste potom pozdíleli semka dokumentu, jaký to vlastně bylo a co to pro vás znamenalo. A jestli jste doopravdy šli a doopravdy to udělali. Určitě tu výzvu udělejte, protože vás to zahřeje na srdíčku. Já sám můžu říct, že jsem zase si znova opakuju ty základy, vděčnost a tohle oceňování je skvělá výzva. Takže natočte video a pošlete ho. Děkovný video, prostě jenom za to, že jsi, jsem rád a děkuji ti za to, že jsi. A nic neočekávejte, ani neočekávejte, že nic prostě, bez nějakého očekávání, prostě jenom tak. Jak, kdy jste to udělali ve vašem životě? Zkuste se zamyslet nad tím, kdy jste tady to opravdu reálně udělali. Že jste třeba někomu jen tak prostě vyjádřili to, že ho oceňujete, aniž by vám ten člověk přál k narozeninám, aniž by vám dal dárek, aniž by pro vás něco udělal. Kdy naposledy jste udělali přesně něco tady v tom stylu, že jste to udělali doopravdy jenom tak, že prostě oceňujete. Na to moc zvyklí nejsme, no, tady to dělat, to je hustý. No.
No super, každopádně bychom vás chtěli pozvat i na seminář. Pátýho první. Do Brna. Tam to prohloubíme ještě víc. První akce v roce 2019. A tohle se tam budeme učit. Základní tyhle ty vnitřní aspekty, nastavení mysli, vděčnosti a tohle všeho. A jak jsme nazvali seminář? Peníze, úspěch a ty. Jo, je to o rovnováze. O penězích, o úspěchu a o vás. A přesně o té rovnováze, o tom, že peníze vás šťastnýma neudělají. A že spousta lidí, ano, je bohatých, ale vevnitř jsou prázdný. Ale na druhou stranu není dobrý zase nemít peníze a mít to celý zhoru nohama, tak vlastně jak se to tam jako vyrovnat, jak prostě to jako doopravdy vybalancovat. Jak to skloubit, že jo, dohromady a mít tu rovnováhu v sobě. No a super. Takže to udělejte výzvičku. A pokud chcete něco se dozvědět víc o semináři, tak určitě se mrkněte dole na popisek. A taky pokud tohle s váma rezonuje a chcete to poslat dál, tak určitě pozdílejte tohle video. Budeme za to rádi. Běžte do výzvy. Hoďte tam lajky a sdílejte to všechno. I ty videjka klidně, které jste natočili a ty vaše pocity, které vám to přineslo. Budeme rádi za to. Já jsem fakt zvědavá, mě to zajímá. Já taky, určitě. Jo, protože tady to si myslím, že může být hodně silný. A jenom si představte, kolik vlastně pozitivní energie právě to vytvoří celkově, když to udělá hodně lidí, tak se to vlastně fakt jako může vytvořit. Jo? Ono to zní možná banálně pro někoho, kdo se tím jako moc nezabývá, nebo prostě takový jako třeba možná ještě na jiný vlně, ale vy z vás, kteří na sobě pracujete, tak vy víte. Vy víte, že to může jako znamenat hodně. A vy budete sami velice, velice rádi za to, že jste to udělali. Takže doporučuji. Běžte super. Do toho, běžte do výzvy. 100%. A budeme se těšit pak na výsledky. Tak jo, děkujeme, že jste sledovali a že půjdete do výzvy a mějte se hezky zatím. Krásný večer přejeme všem a krásný víkend už bude, jo? Víkend? Krásný, jsi zajítra pozitř, ne? Pondělí. No, tobě přejeme krásný týden ve tmě. Děkujeme, díky tak moc. Tak papa, ahoj. Čau.